Dobrý den, opět vás zdravíme z Jogovny se Šárkou Vojáčkovou. Ahoj. Ahoj. Tentokrát, pokud vidíte, tak vás zdravíme přímo ze šaly Jogovny, ne od toho nádherného stolu na recepci. A máme sebou i harmonium. Uvidíme, co se stane. My vás tentokrát provedeme dalším pilířem Jivamukti jógy a tím pilířem je Dhyána. Šárko, prosím, mohla bys nám ve zkratce vysvětlit, co je to Dhyána? Jedním slovem nebo to rozvineme? Možná jedním slovem, možná větou. Dhyána se překládá jako meditace. A dneska jsme tady od toho, abychom právě tu dhyánu trošičku probrali. Podívali se na to, co dhyána je a čím dhyána není. A jak můžeme k dhyáně, tedy stavu meditace, dojít. My jsme totiž minule skončili nebo nakousli téma náda nebo náda jógy, kdy podle mě jedna z posledních vět byla, že hlas je odrazem naší duše. To jsi řekla ty. A duše je možná něco, čeho se dneska ještě možná více dotkneme. A co tedy je meditace a co meditace není? Jak se na to podíváme? Já bych asi uvedla, že meditace je jeden článek z 8 pilířů Patanjaliho Yoga Sutr, Patanjaliho stezky, která se nachází v Patanjaliho Yoga Sutrách. Možná mnozí Yoga Sutry Patanjali uslyšeli. Máme 8 pilířů. Yama, niyama, asana, pranayama. Takže etické kodexy, morální kodexy, asány, které známe, tedy pohyb těla, pranayama, práce s dechem a s energií. A pak přichází pratyahara, dhárana a meditace, tedy dhyána a samádhi. Což je další taková trojka, pratyahara, dhárana a dhyána. A kdy postupně, aby jsme se do toho úplně nezamotali, k té dhyáně, k té meditaci jdeme tedy postupně. Možná ideálně skrze první ty 3 etické morální kodexy. Práce s tělem, práce s dechem a pak začneme, možná i přirozeně, když začneme chodit na lekce, na jogu, pracujeme s tělem, s dechem, jak začínáme trošičku zajímat o své vlastní bytí, o bytí všech bytostí kolem nás, tak dojdeme už k nějakému milníku, kdy začínáme více pracovat s koncentrací, nebo tedy první stažení smyslu pratyahara, kdy stahujeme tu pozornost třeba v průběhu té praxe více dovnitř, a už to není jenom tělesný zážitek, ale je to i zážitek na nějaké úrovni vevnitř. To už jsme zmínili právě v minulém díle náda jógy. A poté skrze to stahování té pozornosti dovnitř, což je, zmínili jsme v minulém díle, hodně toho kolem nás, hodně barevného, hodně lákavého, Instagramy, hluk, vše možné věmy a my tu pozornost se snažíme stahovat z těch zvuků, z těch obrazovek, z těch barev, z toho všeho, čeho je tady přehršle, zpátky dovnitř. To je pratyahara. A pak přichází dhárana, což je koncentrace. A když se nám povede stahovat tu pozornost z těch okolních věmů trošičku více k sobě, tak můžeme začít pracovat s koncentrací. Můžeme se koncentrovat na dech, na plamen svíčky, nebo můžeme sedět v parku, koncentrovat se možná na strom, na lístek, na mantru. A pak možná přijde dhyána, která přichází sama od sebe. Takže meditace je spíše, bych řekla, stav, který možná zažíváme skrze tu dháranu, skrze tu koncentraci,
To je to, co vlastně všichni děláme na jogových lekcích a podobně. A většinou, když teda se snažíme meditovat, tak vlastně, to říkáme tomu meditace, ale je to koncentrace. Na něco se koncentrujeme, na něco se soustředíme. Třeba mantra let go, hodně v Jivamukti metodě. A tam se možná stane začátku na chviličku a ten moment se snažíme rozšiřovat a rozšiřovat. První to jsou milisekundy. Pro mě je to takový pocit ničeho. Tam nic není. A jakmile si uvědomím, že tam nic není, tak se lekneš. Chviličku bez myšlenky, tak zase přijdu nějaké myšlenky a se znova začínám koncentrovat. Třeba na mantru let go nebo na dech. Jo, takže je to taková hra. Na honinou, kočka a myš. No to vlastně vtipný, vlastně člověk někdy tam pak takhle zjistí, ježišmarja, už je to tady. Jo. No a jakmile se chytíme toho, a teď tam jsem, tak už tam zase nejsem. Tak nás to zase vykopne nazpátek a znova nás to vykopne do té koncentrace a znova se koncentrujeme. Takže dhyána meditace je něco, co se stane, ne naším úsilím, a teď jako medituju, naším úsilím můžu se koncentrovat. Můžu koncentrovat se na něco. A dhyána, meditace, ten stav přichází sám od sebe. To je vlastně možná jako s rovnováhou, že jo? Rovnováhy taky nedocílíme tím, že se oni budeme usilovně pokoušet násilím. Je to tak, ale rovnováhy ani dost často nedocílíme tím, že teda jenom se lehneme a děj se vůle Boží. Taky. Jo, tak proto je tam předtím jsou ta práce s tělem, práce s dechem, trošku stáhnout pozornost dovnitř a ne furt všude ven na ty obrazovky. Stáhnout pratyahára. A pak si na něco chviličku koncentruji na dech. A pak je tam důležitý ta chvíle toho odevzdání. A je to jako se spánkem. Protože usnout taky, když se teď potřebuji usnout. Nestane se to. A každý večer to řeším se starší dcerou, která mami, já nemůžu spát, já nemůžu usnout, mě to nejde, já to neumím, ty to umíš, ty se máš a já to neumím. Ale ta už spí, ta mladší dcera, a mě to nejde, a já to neumím. Emi, nech to na chvilku bejt, tak se nesnaž. A jakmile se přestane snažit, tak spí do minuty. Někdy to jde líp, ale zároveň vlastně určitá míra úsilí je potřeba. Už si vlastně říkám, nejde být vlastně jako tak a teď se to jako teda stane. No někomu se to možná stane, ano, opravdu, ale těch asi pár vyvolených, bych řekla. Ano. Takovýchto sanjásinů a podobně, osvícených. No, slyšela jsem právě nějaké historky, nebo je dokázaný, že se to vlastně naopak právě někomu, kdo se o to vůbec nesnaží, tak se to najednou může stát. A někdo tam může sedět v lotosovém květu x životů a je to tak. Například Cindy Banks mě hned napadl, to byl pán rolník, dělník, teď si přesně nespomenu, a on se to absolutně nesnažil, absolutně se tady o ty věci nezajímal a najednou se mu to stalo. A došel jako k poznání a teď on učí, už tedy po smrti, ale je tady učení 3P, který můžeme rozebrat někdy příště, velmi doporučuji. Spánek. Pojďme ještě teda k tomu spánku. Protože ten se teda stane sám a je velmi hluboký, kdy my Může být hluboký, pokud máme štěstí. A v tom hlubokém spánku my vlastně si úplně neuvědomujeme, že, co se děje. A zároveň jsme mimo naše ego, protože v našich snech se promítá naše ego. Asi v 99,9%. A je tam přítomné i to tělo. A v tom hlubokém spánku, kdy dochází k té hluboké regeneraci a odpočinku, se dostáváme k onomu zdroji. A o meditaci se vlastně říká, že je ten stav velmi podobný, akorát vlastně vědomý. Je to tak a uvědomuji si, že spoustu lidí, kteří opravdu tu meditační praxi mají hlubokou a na denní bázi hodinovou a delší, že opravdu to není koncentrace na něco, ale že opravdu jsou v tom stavu té meditace, že tací nepotřebují tolik spát. Že tam dojde právě k tomu napojení k tomu zdroji, k hlubokému odpočinku a nepotřebují tolik spát. Tací lidé.
zmínila si zároveň pravidelnost, což je vlastně velmi důležitá, nebo je to zmiňováno jako důležitý bod v této naší meditační snaze či praxi, abychom si ideálně jako s čištěním zubů proto našli pravidelný čas a ideálně ve stejnou dobu a na stejném místě, tak abychom omezili vlastně, abychom si to možná trošku zjednodušili. Co bys k tomu řekla? Jak ty praktikuješ pravidelně? Řekla bych k tomu, že v rodinném životě s malými dětmi, možná i se staršími, k tomu není vždy prostor, tak jenom se pojďme nějak nebičovat za to, že ano, v ideálním světě by to tak bylo, že si každý večer nebo brzo ráno sednu na stejné jedno místo, což mi dává logiku z toho důvodu, že sami to známe. Přijedeme na nové místo, jdeme do nového studia, přijedeme se rekreovat někam na nové místo a ty první dny jsou a koukáme, kde všude, co lítá a je a hodně to nasáváme a vnímáme a ta pozornost je hodně ven. Tak myslím, že i ten důvod toho mít jedno místo k té praxe, té koncentrace a meditace je i z důvodu té pratyaháry, tedy toho stahování té pozornosti. Když si sednu na místo, které už znám, které mám připravené a není už taková potřeba hltat to, co všechno je kolem. A moc hezké, bohužel to tak v současné chvíli s malými dětmi úplně není, proto pojďme možná nebažit jenom pouze po tom stavu té meditace, pojďme se spokojit s koncentrací, která je blahodárná, má obrovské účinky na sklidnění nervového systému. S pouhou koncentrací, ten rozvířený prach, což jsou ty myšlenky, si můžeme představit, pouhou koncentrací na něco, ten prach se sedne. Jo, tak pojďme možná nechtít hned tu meditaci, napojení na zdroj, stav bez myšlenek. Jo, někdy tam budeme. A teď možná stačí ta koncentrace. A v Indii je to tak, bohužel převážně u mužů, ten život máš nějak rozdělený, že nejdřív jsi mladý, a třeba studuješ, pak se staráš o rodinu a až pak vlastně jdeš na tu duchovní cestu. A mně přijde, že v dnešním jako světě, tady západním, jsme tady 2 ženy, jsme matky, do toho pracujeme a do toho bychom ještě ideálně chtěli opravdu být minimálně půl dne v tom stavu té meditace. Jo, že když se podíváš na Indii, tam je to rozdělené a je to, až když odchováš ty děti, až když máš odpracováno, až když jsi vlastně v důchodu, tak je to ten čas opravdu na tu hlubokou praxi. Takže možná nám může stačit koncentrace. Mně to dává smysl. Úplně. Já jsem v pohodě s koncentrací. Která znova je ohromně blahodárná a rozhodně. A zároveň nikam se nehnat, možná vlastně úplně se nikam moc netlačit, navíc teda přirozeností naší mysli je myslet, že jo? A že toho musíme umyslet. Ano, že toho musíme vymyslet. Je to tak a proto i v té, tady když si sedneme, teď se budeme soustředit třeba na dech nebo na mantru. Chviličku nám to půjde a pak tam přijde nějaká myšlenka, tak pojďme se za to znova nebičovat. Uvědomit si, OK, to je prostě přirozenost mysli, teď myslí pořád a my po ní chceme, aby myslela pořád. Posuzuje. Tak jo, myšlenka přišla, OK, tak je tady, jenom si ji zkusme nedržet, tak zase jdu k dechu, zase jdu k mantře. Ta myšlenka zase přijde, to jo, jenom ji odsunout. A s těma telefonováky máme neustále v ruce. Já si občas právě při té meditaci, spíše koncentraci představuju, přišla myšlenka a já jak na iPhoneu odsunu nahoru. Vlastně. Jakoukoliv pomůcku si můžeme najít. Dá se o to jenom v té praxi se nezdržovat u té myšlenky a nerozvíjet ji. Přijmout ji je tady, nebude ji rozvíjet. Juan Sierra má vlastně nebo nejenom on, ale on to velmi často
zmiňoval. A to je právě pojem nebo název v sanskrtu sakši, což je ten svědek, ten, kdo sleduje a neidentifikuje se s tím, co je sledováno. Mm-hmm. Ať už jsou to pozitivní, negativní pocity, emoce, věmy, ať už prostě fyziologický, třeba diskomfort, že, než to tělo si navykne v tom sedět. Nebo prostě přijdou, nebo nějaké třeba těžší chvíle, tak pak je to sledovat a zpátky se vrátit, jenom sledovat, neposuzovat, jestli je to špatný, dobrý, černý, bílý, sakši. Je to tak a Juan také říkal sit with that. Jsem si s tím posaď, buď s tím. A pak vždycky dodával it will pass. No to odejde, přejde. Jako všechno. Jako všechno, jako všechno. A vlastně si moc hezky řekla, jo, on v té chtěla praxi meditace a uvedli jsme si na pravou míru, že nejde úplně o meditaci, ale koncentraci. V té chvilce, kdy si sedneme, můžou přijít hezké myšlenky, ale i nějaké myšlenky, něco, co nás trápí. A naučit se v ten moment, v těch pár minutách nerozvíjet ani tu myšlenku, která je tedy úžasná. Teď jsem přišla na to, jako já mám nový content na Instagram. Ale ani to něco, co nás trápí, tak to nerozvíjet a jenom ono to zase odejde, ono to zase přejde. A tato praxe nás učí, jak potom v životě, když nesedíme na tom zadku se zpřímenou páteří, tak jak v životě zvládnout ty situace, které přijdou. Rozhodně. Rozhodně, to bych mohla podepsat. Takže ano, doporučujeme. Každý den, alespoň pár minut, když to půjde. A ideálně ano, stejné místo, nějaký malý místečko v bytě, na jednom polštářku s jednou svíčkou. Úplně ideální. A nemusíme si představovat meditace, koncentrace hodiny. Stačí 2, 3, 4, 5 minut. Stačí chvilička. Možná ani těch 5 minut to nemusí být. Možná to může být 3 minuty. A nastavit si na mobilu, buď máme na to aplikace, nebo nějaký příjemný teda zvoneček, alarm. Říkám příjemný. Příjemný alarm. Alarm. 3 minutky, zkusit to, 2 minutky. Každý den. No někdy vlastně, třeba když je člověk nemocný, třeba teď nachlazená, ale i třeba pro starší lidi nebo pro ty, kteří nemůžou třeba sedět se vzpřímenou páteří. Ono vlastně je možná někdy možný i v leže, když ležíme v posteli, i když teda podle všech těch spisů to není úplně až tak, ale myslím, že už jsem to párkrát i zahlídla. A myslím, že to jako docela je reálný a v leže lze odbavit spoustu těchto procesů. Ta mantra má velikou sílu. Já si třeba pamatuju teď někdy před rokem neustále, myslím, že jsem byla zrovna v leže v posteli a opravdu jsem si opakovala neustále Loka samastá sukhino bhavantu. Velmi dlouho a furt jsem si připomínala ten smysl toho tak, abych udržela některé věci v tom světle, kam mířím. A zároveň v tom sedu nebo v jakékoliv meditaci ve chvíli právě přijde nějaká ta energie, která chce tu pozornost stáhnout. Tak vlastně jakoby neposuzovat, neodsuzovat ani sebe za nějaké myšlenky a stejně tak mít třeba i soucit právě pro ostatní. Ať už vlastně s nima můžeme souhlasit nebo nemusíme souhlasit, anebo což vlastně velmi těžké na té cestě, ale to možná někdy příště. To je moc hezké. Dotkla jsem se ale té mantry, která je velmi silná. Pojďme říct, z čeho se mantra skládá, jaké má významy.
tak hezky zní v těch ústech. Mantra. Mantra. Man je manas, což je mysl, a tra je jakési odtržení, nebo v angličtině se překládá jako crossover, takže možná jako projít skrze tu mysl. A mantra nám pomáhá projít skrze ty myšlenky a podívat se, co je za. Když si představíme, že tady je ta mysl, ty myšlenky, a ta mantra nám pomáhá jít skrz a podívat se, co je tady. Protože podle všech jogových spisů tady jsem já, tady je ta duše, to je to, co jsem já, akorát my to nevidíme. Přes tu haldu té myšlenky, přes ten prach, přes to špinavé okno, když si představíme, jarní úklid přichází, přátelé. Špinavé okno. Ještě kdybychom žili někde a u silnice, kde jezdí auta, to okno je špinavé, ani skrze něj nevidíme. Tak to jsou ty myšlenky. A ta mantra je ten hadr, který nám pomůže to okno utřít a my prohlédneme skrze. A uvidíme, jakým opravdu jsme. Mantra je obrovsky silná praxe, pokud používáme mantru a můžeme ji používat různě. Můžeme se právě, jak jsi řekla, v sedu nebo v lehu, možná ještě uvést, proč se tak říká, proč v sedu. Jde o to, že ta páteř je jako anténa, která se tady propojuje s tím zdrojem, s tím, co je nahoře, nebo tady si to můžeme představit. Jo, tak podle energetické nějaké teorie jogové jde o tu energii. Ale ano, někteří lidé nemůžou sedět, můžeme sedět ve skříženém sedu, můžeme sedět na židli, jde o to, by ta páteř byla tedy vzpřímená, ale můžeme se i lehnout. Myslím si, že nemusíme si říkat, nebo nemusíme odstraňovat nebo odsouvat tedy nějakou praxi koncentrace nebo meditace kvůli tomu, že nemůžeme sedět, protože tací jsou. Takže úplně v pořádku u toho ležet. A můžeme používat mantru, že si opakujeme nějakou mantru. Mohl nám dát náš učitel mantru, určité tradice, meditace, a tak právě používají mantru v józe, to je v Jivamukti józe je to let go mantra, nebo to může být třeba opakovat si Om Gam Ganapataye Namaha, Loka Samasta Sukhino Bhavantu, nech jsou všechny bytosti šťastné a svobodné, nebo Om Namah Shivaya. A ta mantra k nám možná přijde i intuitivně, když buď ji někde slyšíme, nebo slyšíme ta slova a přijde k nám možná intuitivně, že nám ji nemusí dát učitel. A každá mantra v sobě nese nějakou energii. A většinou to je tak, že si k sobě přitáhneme to, co potřebujeme. Shiva je energie, destrukce, transformace, to stejný Kali. Ganesha, nové začátky, překonání překážek. Ganesha je jako štěstí a radost. A hodně se používá v Indii, kdy se otevírají nové prostory, nový obchod, aby přinesl štěstí. A pomohl nám překonat překážky. Ganesha je tady od toho, aby nám pomohl překonat překážku. A další, Hare Krishna. No tak Hare Krishna to je otevření srdce, otevření se tomu světu. A radost sama. To teda. A jak jsme řekli, můžeme buď mantru používat, takže si ji potichu opakujeme, s nádechem třeba kousek mantry Om Nama, s výdechem Shivaya, nebo se můžeme nadechnout a s výdechem říct Om Namah Shivaya. Je to o tom, jak to cítíme my, jak to vyhovuje nám. A nebo určitou meditací může být samotný chanting. To znamená spojení harmonie nebo jiný hudební nástroj. Používáme harmonium, klasický, tradiční indický hudební nástroj v jogovně. A vlastně meditovat skrze chanting, což pro mě upřímně mnohem jednodušší, se dostat do nějakého toho stavu skrze zpěv. Se totiž vlastně krásně tam dostaneme z toho srdce rovnou Nejdřív je potřeba se dostat do srdce. Do srdce a pak zase a pak to jde, když se tomu odáme, když si to dovolíme. Protože slyšela jsem, že když se lidi ptali, čeho se nejvíce bojí, tak snad i před smrtí ta odpověď byla zpívat nahlas na veřejnosti. Zpívat, my se bojíme zpívat. Někdo jo.
někdo ne. A možná je to pro nás ta cesta, protože když se podívám kolem sebe na studenty, kteří přichází po lekci, tak mi říkají, že by hrozně to chtěli zkusit, že by hrozně chtěli zpívat, nebo že by dokonce chtěli zpívat oni na svých lekcích, možná to jsou lektoři jógy, nebo sami si zpívat, že je to moc přitahuje, protože přijdou na lekci, přijdou na kirtan a teď cítí, že se s nima něco děje, cítí energii té mantry, cítí, že se něco děje na úrovni mysli, na úrovni těla. A moc by si přáli také zpívat. A ty ale bojí teď, se. ale zároveň právě tvůj příběh je velmi nádherný a rozhodně vychází ze strachu. Chází ze strachu, který v tobě zakořenil kdysi někdo, kdo asi byl velmi nešťastný, řekla bych to takhle. Ale je nádherné, že ty si cestu ke svému hlasu našla a teď vlastně máš i dokonce harmonium kurz a o to je to pro mě silnější, že takhle ještě pokud za tebou někdo přijde po lekci a chtěla bych zpívat, bojím se. A ty jsi přesně ten případ, který tím prošel a ještě stále nějakým způsobem procházíš. Samozřejmě. Ale je to prostě nádherný vlastně vidět ten vývoj, když jsi řekla, že hlas je barometr naší duše v tom minulém díle, tak na tom asi něco je. Jenom se někdy možná bojíme do té naší duše se podívat a obejmout ji a naopak ji někomu dát. A to je možná něco, co ty jsi udělala. Takže a děláš to tímto svým kurzem dál. Ten kurz je teda už hotový. Ten kurz je hotový, ten kurz je online a na mých webových stránkách uměníjogy.com. Ten kurz je online, pár lidí se mi ptalo, jestli budu dělat, nebo proč se neudělá, jestli budu dělat kurz naživo. Ten kurz je online z důvodu toho, aby se mohl dostat mezi více lidí. Je to první český kurz, takže i na Slovensko se může dostat. Takže jedna myšlenka toho je, aby se mohl dostat mezi více lidí a druhá myšlenka je, aby člověk si našel místo, kde se cítí bezpečně, dobře, komfortně a je to často u něj doma a mohl si v tom bezpečném prostředí, což je strašně moc důležité, začít hrát se svým hlasem a začít otevírat svůj hlas, začít zpívat pomaličku v bezpečném prostoru, kde je sám a pak může teprve jít někam dál. Ačkoliv mě se po těch letech, kdy tedy jsem dostala poznámku, že do Jákovské knížky nikdy jako nespívám, neotevírám pusu. Strašný. Tak pak jsem po letech stalo, jsem byla v Indii, kde tedy jsem se poprvé setkala jak s harmoniem, tak s kirtanem a předspíváváním call and response, že jeden předspívává, ostatní opakují. Byla jsem na svém prvním teacher trainingu a tam je můj první učitel v Indii řekl tak a dneska budeš předspívávat ty. No, umíte si představit. Pak jsem si šáhla tady, jak bylo špatně od žaludku a jsem to odmítla v tu chvíli a já jsem nemohla ani otevřít pusu a že absolutně do toho nejdu. Ale bylo mi jasné, že než skončí ten trénink, že přijde ještě jednou a tak jsem se na to tak nějak připravovala. Bože, já jsem kvůli tomu nemohla spát. A pak jsem si k tomu harmonium sedla, bylo to úplně jako nějaké velmi jednoduché akordy, ale šlo tam o ten zpěv a zpívala jsem. A byl to ten nejkrásnější a pro mě velmi zásadní a transformační okamžik v mém životě. A pamatuju si, že jsem mu to i plakala a bylo to nádherné. Poprvé se tady otevřít, to je, kdyby se slíkli do naha a ty tam stojíte a teď najednou, ale ty ostatní to opakují po vás, ten zpěv a teď v té ještě Indii, protože jsou na to zvyklí, tak začnou do toho tleskat, do rytmu a jsou tam s vámi a je to úplně husí kůži. Je to nádherné. A tam to začalo a my se známe spolu dlouho a bavili jsme se spolu i o tom, že ten hlas se v průběhu mění, že ten hlas, my se známe 8 let, možná více a ten hlas se mění a pořád se mění a pořád se mění a tím se mění všechno uvnitř nás i naše mysl a tento zážitek jsem
chtěla a přála si lidem předat. Ten kurz je určen pro všechny, pro lidi, kteří nemají hudební zázemí, jako já ho nemám, pro lidi, kteří neznají noty, neznají akordy a nikdy nepracovali se svým hlasem a přesto věřte mi, že můžete zpívat a můžete hrát na harmonium, protože to je velmi jednoduchý, intuitivní hudební nástroj. A ten kurz je postaven tak, abychom přes i práci s myslí, nějakou meditaci, přes jednoduché mantry, jednoduché akordy mohli jít dál a dál ve svém tempu. Je nádherný, že vlastně ty řekneš, ne, já nemám hudební vzdělání, neumím noty a můžete se to naučit. To je prostě úplně nejlepší, co se může stát, si myslím. Protože zpívat může každý a hrát může každý. A ty máš hudební vzdělání a sama řekneš, že harmonium je... Řekneš nebo neřekneš? Že co? že je to jednoduchý intuitivní nástroj, že to není těžké. No rozhodně. K tomu člověk sedne a je to. Tak. Já jsem takže ještě... Mantry. Já jsem ještě tady koukla do těch mých poznámek přípravy a vlastně jenom možná mě tak jako cinklo. A říkám, aha, mantra dokáže zajistit ochranu naší mysli. To není to jenom to crossing the mind, ale to je ta ochrana. A především tedy od negativních myšlenek. A protože s těmi, na rozdíl od těch dobrých, bojujeme. A naše myšlenky vytváří naši realitu. Proto je opravdu důležité zastavit to semínko už u té myšlenky. Jak jsi řekla, že chrání naší mysl, mantra chrání naší mysl, mi to připomnělo japa mantra, což je vlastně meditace právě na tu mantru a používá se ještě u toho mála. To je tedy mála na mobilu. Používají se u toho korálky, kdy každou mantru si řekneš a dáš si jeden korálek, jeden. To je japa mantra, jsem si vzpomněla. Ano, to chrání naší mysl a jsem se bavila s kamarádkou a naší lektorkou Lucí o cestách v tramvajích a podobně a jak všichni koukáme do toho telefonu, jsem mi říkala, že se snažím aspoň číst v té tramvaji a ona mi říkala, ano, nějaký pytlíček, to má schovanou tu málu a že dělá japu v tramvaji. A právě, aby se tak ochránila, si opakuje svoji mantru. Our main duty is to go beyond thoughts. Od Swami Nirmalanandy. Citát. My jsme se rozhodli, že s vámi dnes zkusíme v rámci tohoto dílu podcastu udělat takový malý experiment. A to, že bychom zkusili jenom kratinkou koncentraci. Tak jo. Tak se pojďte posadit do jakéhokoliv libovolného a příjemného sedu. Klidně můžete sedět na židli, nebo jak jsme řekli, můžete klidně ležet. Pojďte si zavřít oči. Pokud sedíte, tak zatlačte sedací kosti směrem dolů a vytáhněte se za korunkou hlavy směrem vzhůru. A pak povolte výraz ve tváři, povolte ramena a uvědomte si, zda se vám sedí příjemně. A pak přesuňte svou pozornost ke svému dechu. Uvědomte si nádech. Uvědomte si výdech, nádech a výdech. Ke každému nádechu můžete přidat a říci si sami pro sebe, nech to. A k výdechu odejít. Nebo nádech, nech to. Výdech být. Nebo nádech let. A výdech go.
Zkuste zůstat u jedné z verzí Let Go, mantra meditaci. Pár okamžiků, pár dalších dechů. A pokud na vaší mysli vyvstane jakákoliv myšlenka, jenom se vraťte ke své mantře a nechte ji odejít. Ještě chvilku zůstaňte se svým dechem a svou mantrou. To chviličku doznít. Tímto se loučíme pro tentokrát i s vámi z Jókovny. Mějte krásné dny a budeme se na vás těšit příště
tentokrát s 5., posledním pilířem Jivamukti jogy, šástra. Děkuji, Šári. Děkuju.